Procházka se podařila a teď to jenom dotáhnout na těch krásných 70 metrů. Právě měli vystartováno. Já jsem říct, že mi košíček bylo exkluzivní, ale my jdeme trošičku čas. A my nám bylo přejít na to, zpěvá na každého. A děvčata, posuva mají vyběhnuté dopředu, vůbec to nevypadá špatně, teď uvidíme, jak se nám podaří navigačka. Tak voda na poprvé a už nám to žene strojník dopředu. A uvidíme, na pravém proudu bude trošičku problém. To bude trošku vzdálená a uvidíme, jak se bude dotahovat. To ne, tomhle větru s tímhle grosprachem. Myslím, že to je velká škoda. Tak, a máme odstartováno. A doufám, že se tady na cizináci vzdory hodnější dobravice a podpoří své kluky. No, na rivačka je zkouhodný, ten košíček si myslím, že je velice dobrý a teď uvidíme akorát, jak to bude vpředu. Košíček je zkouřený a dopředu vyběhnuté na pohodu a teď uvidíme, jak se jí to podaří, protože voda je v mašině a na nicích a teď už jenom jestli to stíhneme včas na proudech. Proud zabral a máme vystříkl to a 19.79, borci ze Stroločky, velký potěst pro vás.
Borci z Křemašova, vyběhnu to. Tohle je teď trošku hoňku na rozhodu, co mu to zvládne. Je to už s potažením kalhot. Tam bude daleko proudí. A borci z Křemašova, vyběhnu to svůj požární útok. Dopředu skvěle, uvidíme na livačku, voda je na stroji a je to tam a jdeme na to.